si všechno, co jste vám dneska mohli ukázat. Děkujeme moc. Ještě jednou tohle rengen. Tohle rengen. Dokud se ještě nechce. Je tam ještě něco máte. Jestli pro ještě chcete jednu. Ne, opravdu, to už bylo asi všechno, protože jediné, co bychom vám mohli dát, ale... Tak jo, tak kucí se rohodli, já musím poslouchat. Já si to tady malinko převadím. Ale fakt jako to už bude poslední. Tak ho pojďte, takže úplně poslední věc. Další legenda, světová legenda. Potřeba ptávy, víš. To je pro Medloše. Tak jo. Let's go.
chili.